První srpnový víkend ovládla zátoku u kempu Loužek pirátská bitva. Konal se tam totiž první ročník prakeády aneb pirátské bitvy, kterou uspořádali členové místního jachtklubu nejen pro své přátele, ale i pro milovníky vody a lodí vůbec. Akce dostala název prakeáda proto, že se bojovalo paintballovými kuličkami, které střílely posádky z praků. Samotnému bitevnímu klání ale předcházela páteční zkouška. Organizátoři si nejprve vyzkoušeli střelbu z praku na souši, aby se později rozdělili po dvojicích do šesti posádek, které si během pátečního odpoledne několikrát bitvu na vodě sami vyzkoušeli. Voda byla ideální jak pro bitvu, tak také ke koupání, což také hned někteří piráti využili k osvěžení v parném odpolední. Během páteční zkoušky se ještě dolaďovala pravidla i technické parametry. Terče, které tvořily barely na polystyrenových plovácích, bylo například potřeba přivázat jen 2 metry za loď místo původních 10, aby posádka mohla s terčem dobře manévrovat, anebo se také řešil počet střel, které měli střelci k dispozici. Večer pak všem přítomným zahrála k tanci a dobré náladě kapela Kocápka. V sobotu ráno se uskutečnil zápis už na samotnou bitvu. Počet posádek se ustálil na 10 a výběr lodí byl opravdu pestrý, od pramic a člunů přes šlapadla až po několik jachet, z nich jedna byla dokonce vybavena dělem. Mezi sebou se pak utkali v 5 bojových kolech. Všichni ale nejprve museli na střelnici na souši absolvovat kurz střelce z praku. Kromě vítězství v pirátské bitvě tak mohli účastníci ještě získat titul krále střelců. Obě ocenění nakonec získala posádka číslo 4, kterou tvořili Míra Novotný a Míra Ptáček, s tím, že o titulu krále střelců rozhodl finálový rozstřel, ve kterém nakonec zvítězil Míra Ptáček. Jejich posádka se také stala s největším počtem zásahů absolutním vítězem letošní prakeády. S akcí byli nakonec spokojeni i organizátoři, protože jim přálo jednak počasí, ale i diváci z okolních kempů, kteří posádky v jednotlivých kolech podporovali fanděním. Všichni se už teď těší i na příští ročník. Jedenáctka, dvojka.